Tak a teď já vás vidím u dalšího dílu Book Challenge. Tak, já už jsem tuhle knížku slibovala tak strašně dlouho, že už to ani není hezký. Ale konečně jsme se k ní dostali. A já tady mám pro vás Kouzelníkův únik z reality. Tahle ta knížka je od Lars Vasa Johansson. A já bych to nerada řekla špatně, proto na to radši koukám. A je to teda unik, Kouzelníkův únik z reality. Já tuhle tu knížku měla doma docela dlouho. A docela dlouho mi dělalo problém se do ní pořádně začíst, ale když už jsem se začetla, tak to stalo za to. Tahle knížka pojednává o nemoc úspěšném kouzelníkovi, který v průběhu té knížky, toho příběhu vlastně vzpomíná na to, jak začal čarovat, jak začal kouzlit společně se svým kamarádem a jak se všechno vlastně jako obrátilo proti němu. A jak ten jeho kamarád s jeho bývalou přítelkyní je teďka úspěšný kouzelník, má vlastní turné a podobné věci, které on sám chtěl. A on je vlastně taky ten neúspěšný kouzelník, který maximálně jezdí po domově důchodců. A tím vlastně on se stal takový jako sarkastický, protivnej, nemoc věřící jako v nějaký dobrý věci a podobně. Takže je to taky fakt jako sarkastický člověk, spíš i pesimista, který nevěří v nic dobrýho. Díky určitým náhodám se Anton ocitne v jednom parku ve Švédsku, kde narazí na holčičku, která ho prosí o to, aby mu jí pomohl se sbírat květy. On jako správný sarkastický muž odmítne a řekne, že má svých starostí dost a že má porouchaný auto a nevím co všechno. A holčičce nepomůže nasbírat květy, což byla jeho osudová chyba. Mezi tím, co projde kruhem ze soli a z různých jako předmětů zvláštních, tak najde dvojici důchodců, kteří mu vlastně prozradí, že tím, že holčice odmítl pomoc, má teďka momentálně znamení na sobě zla a smrti a musí všecko jakoby odčinit, protože jinak se mu každý den stane nějaká špatná věc a nedopadne to s ním moc dobře. Samozřejmě Anton tomu absolutně nevěří, že by něco takového se mohlo stát a bere to po svém a nejradši by se jich všech zbavil a odjel. Ale bohužel potřebuje od této dvojice pomoc a nakonec se ukáže, že od nich potřebuje ještě větší pomoc, než si myslel. Knížka je vlastně propítaná ze dvou příběhů, jak z toho, co se momentálně Antonovi děje, tak z toho, jak on vzpomíná vlastně na to dětství, kdy začal kouzlit, jak začal kouzlit a vlastně s tím kamarádem a co se všechno stalo. Musím říct, že to je moc hezky napsaná knížka. Mně se líbí, že tam je propojená právě ta realita, ze který on vlastně unikne úplně do jiného světa. Musí se tak jako zamyslet nad tím, že ne všechno je tak, jak se zdá. A ten jeho humor nebo spíš to přemýšlení je takový smutný z toho důvodu, že člověk si řekne, že tím, že on vlastně už zažil takových pádů, že už vlastně nevěří v nic dobrýho. Ale musím říct, že nakonec je to opravdu moc pěkná knížka a taková ta kouzelná část v tom jí dodá trochu šmrncu. Takže opravdu je to moc hezká knížka, která vlastně ukazuje to, co se stane, když někomu nepomůžete třeba natrhat právě ty květiny. A já tomu říkám prostě karma, tak je to bumerang, který se vám vrátí a to je, myslím, přesně tady ta knížka. Pokud máte tenhle typ literatury rádi a že se prolíná vlastně jako realita s takovým tím kouzelným světem, tak si myslím, že přesně Kouzelníkův únik z reality bude knížka pro vás a že se vám bude moc líbit. Tak a protože mám furt prázdniny a času je dost, tak jsem se rozhodla vrhnout se hnedka na další knížku. A to bude knížka, kterou tady mám taky další dobu, už se na ní moc těším. A to je Po Alence. Já miluji Alenku v Říši divů a na tady tu knížku se moc těším, jaká bude, takže určitě se na ní můžete těšit i vy. Uvidím, jak to stihnu, protože teďka v neděli, dneska, kdy vlastně vidíte video, já zase odjíždím na týden pryč, takže buď to bude za týden, buď to stihnu, nebo až za nějakou delší dobu, ale určitě se o téhle knížce rozvíte víc. Tak já doufám, že se vám video zase líbilo, určitě mi dejte vědět, co vy čtete během prázdniny, já budu moc ráda za další tipy. A pokud se vám video líbilo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neobíráte. A my se brzo uvidíme u dalších knižních videí, mějte se krásně. Ahoj!